nějaký vlastně jako model, podle kterého skládám, dejme tomu, filmovou hudbu, ale hlavně třeba hudbu pro VVčka, tak to je těžký nalézt, protože já když si poslechnu, ačkoliv ty věci hrajem, ale nahrávky právě třeba Neurobeatu před 10 lety, tak jsem sám překvapený a je to pro mě jako kdyby to vytvořil někdo cizí. Ty věci vznikly vlastně v určitém čase, určitým soustředěním a nevznikly nějakou konstruktérskou metodou, takže já vlastně vám nedokážu říct, jak ty věci dělám. To je nejtěžší na tomhle workshopu, že vlastně jako univerzální metoda neexistuje, existuje vždycky jenom příběh konkrétní skladby, který se vlastně jako zjeví nějakou pracovitostí, přitáhne samozřejmě i zaostří fantazii, ta přinese samozřejmě nějakou představivost, pak nějaký nápady spadnou do cesty člověku sami, což je podloženo ale mnoha hodinama a dnama nějaký práce, takže s těma nápadama se vlastně člověk třeba budí a pak už jenom splní to, co v tom polospánku nebo ráno slyšel ve své hlavě. Věci, které až příliš fungují, tak jsou vlastně jenom po srsti a člověk se tím zbavuje vlastně nějakého dramatu, který jinak v té skladbě může probíhat díky tomu, že tam najednou určitý věci stojí proti sobě a nejsou v pořádku. Vzniká tam mezi nimi nějaký zvukový konflikt, který může být vlastně přirovnatelný i k nějakému konfliktu postav dramatu. A protože já jsem se dřív zabýval filmem, tak já se vlastně na skladbu dívám jako na malou filmovou povídku. Doplňky. První věc, ze kterou hodně rád pracuju, já nevím, jestli znáte wave drum všichni. Asi už i jo. Co je vlastně na tom nástroji zásadní vůči elektronickým padům, známým třeba od Rolandu, že má tady schovanou malou sadu mikrofonů, což znamená, že poslouchá zvuk blány. A informace, kterou dostane ten mikrofon, mimo to, že i přenáší zvuk blány, běží k tomu samplu, který používám, takže a poslouchá tu informaci. Sílu úderu, pozici, takže vlastně každý úder může být jiný, takže to je vlastně elektronický nástroj. Ambientních nesmyslů, jako džunglní buben. Tady je třeba pěkný, jemný úder. Silnější úder spustí ještě do znění toho tónu. Opět, nástroj, který za prvý disponuje za tu cenu plným a pěkným zvukem. Za tu cenu samozřejmě určitý omezení nemá například základní knoflík tap tempo. Má knob, kterým to tempo jako číselně naladíte, ale ten je tak jemný, že když se během koncertu chcete dostat na 100, tak vám 5 minut trvá, že skáčete mezi 99 a 102 BPM a tu stovku tam prostě nechytnete. Vrátil jsem se zpět! No jasně. Ještě jedno, jak se to jmenuje, prosím. Ten kontroler, ten se jmenuje APC-20 a vyrábí ho Akai. V hudbě zatím neustále je hlavní trend vlastně DJský přístup k produkci hudby. To znamená, ty nový nástroje nebo ty nový ovladače samozřejmě všechno tohle splňujou, ale vlastně jsou stavěný DJovi pod ruku. User Mode 2 pro vlastní mapy, což je vlastně pro mě nejvíc využitelný, protože mě ty nativní nastavení vlastně u všeho rozčilují. Já se rád dostávám na hranici těch různých nástrojů, takže si ty mapy nebo vlastně funkce, co ten nástroj má dělat, vytvářím sám. Amatérsky napsaný this, fizz, giz, a, protože nečtu noty rychle, i když je nějak čtu, a vlastně prezety.
co by mě třeba hrozně bavilo, kdyby vlastně ten kontroler byl velký, měl podsvícený tlačítka a vy si do nich nějakým editorem můžete nechat rozsvítit název funkce, takže vy si vytvoříte vůbec jako vlastní funkci. Já to mám takhle, když se potom podíváte polepený, nebo si budu muset vyřezat šablony, protože na každou akci mám jinou mapu a není zatím ani v tomhle programu možnost, kde to zaznamenat. Takže tohle to teda vlastně mimochodem je taková skica na 5/4. Protože díky tomu, že do kapely přišel Pavel Fajt, který se dlouho zabývá polymetrií a polyrytmikou, tak přines i nápady, které nejsou jenom jako raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři, čtyř, raz, dva, tři, čtyř, na což jsme zvyklí, ale lichý rytmy, které jsou mnohdy delší než ty klasické čtvrťové. A to pro rap může být, nebo vůbec pro používání jako slova do hudby, hrozně zajímavý, protože vy máte najednou jako víc času na to, než se zase smyčka otočí. A nebo se můžete pohybovat čtyřkou uvnitř pětky a vznikají vám tam zajímavé střety. Já vám teď ukážu, co dělá ten grain freeze. Vlastně se najednou pohybujete jakoby v zastaveném frameu toho zvuku. A vy se můžete v tom pohybovat a tím vy můžete i z plochy nebo i z vlastního hlasu vytvořit najednou jako plochu nebo z melodie. A velmi potom jako abstraktně se pohybovat skrz ten zamražený sample. Já zkusím tam natáhnout ten projekt, kde ten freeze. Vlastně nahrál ten svůj zdroj. On nechává tam ten příspěvek a já se v něm pohybuju, ale on nehraje. On zůstane jakoby zamrzlej na nějakém úseku toho samplu. Má samozřejmě určitý množství parametrů, kterým se s tím dá pracovat a najednou teda člověk si zahraje nějakou melodii a pak ji recykluje. A i se zvukem industriálním, ale vlastně se nějak zanalyzuje téma nebo si zanalyzuje hlavní postavu, který se tu týká a mě docela pomáhá, když si tyhle ty věci přirovnávám k jevům, k procesům a k materiálům. Takže toho Karla Kechra, což je vlastně ten agent, jsem si určil, jakože to je studený člověk, vlastně necitlivý, prolhaný a pomalu mi z toho, a teď už je to vlastně starý pán, začalo vycházet, že to je člověk z plechu, dutýho plechu, trošku prázdnýho, ale přesto ostrýho a tvrdýho a už rezavějícího. Což mi automaticky vyhodilo dobře, budu se pohybovat jenom v poli kovových nástrojů. Takže jsem začal se sběrem od různých mříží až po plechy, hrnce, kulička v cedníku, kovová. Ale vlastně jsem si jako omezil prostor, s jakým pracuju. A v popisu toho workshopu jsem řekl, že se dozvíte, že hajtka může být kulička v cedníku. Čímž myslím velký hluboký cedník a malou kuličku, kterou jsem tam roztočil a nechal běhat, takže to dělá vlastně dlouhý zvuk. A vlastně tou kuličkou cedníku se dá udělat skvělá hajtka, která nikdy neopakuje svůj úder, což je samozřejmě jinak super na živém hraní, že žádný úder není stejný, pokud bicí programujete, tak to chvíli trvá, pokud nemáte nějaký úplně super simulátory bicích, který mě ale nebaví, protože jsou to simulátory, mě baví nějak si na to přijít sám, takže mě došlo. Když byste tu kuličku použili jako sample a hráli tak vždycky začínáte na stejném místě, takže vlastně ten zvuk nebude jiný, ale pomocí LFO filtru, což je vlastně jako animace filtru, vy můžete vzít jako táhlej sample a rozkmitat ho. Já chci, aby to byla hajtka, takže potřebuji, aby měla vlastně ten filtr, když se otevře, aby měl ostrý nástup a pomalý odeznění, aby nedělal
ale aby dělal a aby, to znamená, i ty obrázky jsou jasný, že to je trojúhelník nahoru a pak bejvání a teď. Takže vlastně jako tohle jsou takové jako drobné metody, kterými pracuju pro film, ale většinou i pro VVčka, že hledám vždycky nějakou jako vokliku, dobře, chci použít hajtku, chci tam mít kopák, ale jak to udělat, abych to neudělal tradiční cestou. Režisér pravděpodobně chce hudbu na tenhle konkrétní obraz a začnete pracovat. Já rád pracuju ve filmové hudbě na pomezí hudby a na pomezí ruchu. Že vlastně mnohdy ani člověk nepozná, že už tam nějaká hudba je, on je to jenom jemný atmosférický doplněk. Jasný, že jo, že to je slyšet. Takže mě vlastně jako se líbí se v určitých momentech toho obrazu chytit a pracovat někde na pomezí ruchu a někde na pomezí hudby. A tak jo. Teď je na místě tak mi jdem zvučit.